romantický drama. Proč ne? Scéna první, Olomouc, seznámení. Mladý muž čeká na ženu, kterou si vysnil. Najednou ji spatřil. Je nádherná. Scéna dvě, restaurace nebo možná kavárna. Nesmírně diskutují o všednostech dne. Pro ně je to ale výjimečné odpoledne. Chtěli spolu stihnout úplně všechno. Hezky. Scéna třetí, nabírá na obrátkách. Touha po zbližení je cítit do vzduchu. Totálně to začalo jiskřit. První dotyky dlaní, hlavou se jim honí společná budoucnost, rodina, děti a první polibek. Detail. Oba teď už ví, že jsou stvořeni jeden pro druhého. Blíží se k sobě rychlostí zpomaleného filmu. Tyba, to je strašně romantické. Nemusíte přijet do Olomouce zrovna natočit film. Stavte se jen tak. Tak já se stavím.